Dnes se ve společnosti Sako Brno uskutečnilo zajímavé setkání. Jeho důvodem byla podpora evropským hrám handicapované mládeže Emil Open. Na podrobnosti jsme se nejdříve zeptali předsedy představenstva této městské společnosti, pana Filipa Lédra. Pane předsedo, víme, že vaše společnost je dlouholetým partnerem této evropské akce pro handicapované děti. Čeho se týkalo dnešní setkání? Ano, máte pravdu. S Emilem spolupracujeme již řadu let a zapojujeme se do všech jeho různých aktivit, kterými podporujeme děti a mladé sportovce. A evropské hry jsou jednou z těchto aktivit, do které se velmi rádi zapojujeme. Jak tedy vypadá taková podpora? Hlavní podpora, kterou Emil Open poskytujeme, je podpora finanční, protože dobře víme, že bez peněz to prostě dělat nejde. My jsme dlouhá léta jako Sako Brno byli hlavním partnerem Emil Open, ale v letošním roce jsme dokonce partnerem generálním. Ale není to jenom o penězích. V loni jsme například přijali výzvu Emila a společně s našimi zaměstnanci jsme natočili na podporu našich paralympioniků video. Zahráli jsme si s nimi futsal pro nevidomé a také jsme plánovali zapojit se jako dobrovolníci do prodeje vánočního punče v emiláckém adventním stánku. To se nám ale nakonec nepodařilo kvůli pandemii, takže doufáme, že nám to letos vyjde. Chystáte se zapojit i letos? Samozřejmě. A proto jsem k nám pozval Pavla Zbožinka, prezidenta Emil Open, aby nás informoval o tom, co chystají v letošním roce, jak se Sako může zapojit a ještě víc podpořit handicapované sportovce. A co tedy letos tým Emil Open plánuje? Na to jsme se už zeptali jeho prezidenta. Nejdříve bych chtěl poděkovat panu předsedovi a celé společnosti Sako Brno za podporu, kterou směřují k účastníkům Emil Open. Je úžasné, že tahle akce má podporu jak města Brna, tak téhle městské společnosti. Pana předsedu jsem informoval o doprovodném programu, který letos bude na náměstí Svobody, ale i o jednotlivých sportech, které letos rozšiřujeme, o lukostřelbu a cyklistiku. Zkrátka pana předsedu zajímalo, jak bude vypadat letošní ročník. No a na jaké spolupráci se tedy oba pánové domluvili? Jednak je to již zmiňovaná finanční podpora. Částka 250 tisíc je pro nás astronomická a my za ní moc děkujeme. A ohledně jejich osobního zapojení, na setkání padla celá řada námětů a v debatách budeme ještě dále pokračovat. Společným cílem každopádně je připravit opět účastníkům Emil Open v Brně 4 dny plné sportu a zábavy. Spolu s poděkováním nechybilo ani předání certifikátu partnera Emil Open a domluva na další setkání. Závěrem už jen připomínáme, že letošní již 11. ročník evropských her handicapované mládeže Emil Open se uskuteční v Brně ve dnech 22. až 26. června a my u toho určitě chybět nebudeme.